A já už jsem samozřejmě připravená a dlouho jsem přemýšlela, jak dnešního hosta představit, protože je velmi aktivní a každá věc, kterou bych vlastně vypíchla, by trochu mohla zpochybnit nebo upozadit tu druhou, a to bych nerada. Tak jsem si říkala, že nejlepší bude, když ho ohlásím jako mého kamaráda, kolegu herce, který zpívá, tančí, miluje humor, motorky, cestování, natáčení, ale v neposlední řadě také svou rodinu a děti. To všechno dnes hodinku před polednem probereme. Jestli už se teda probral. Ano, probral, ty jste mi tady rozsvítil ve studiu, takže... Herec Martin Písařík, to samozřejmě nesmím zapomenout. Co tě znám, tak vlastně nepřetržitě zkoušíš v divadle. Aha. Takže v 11 hodin už probraný být asi musíš, jsi na to zvyklý. Teď zrovna jsem doskoušel konečně, takže chvilku mám jakoby volno, ale zrovna jsem přiběh z České televize, kde dělám pořad tam, kde namluvám dvě animované postavičky zároveň, Vencu Vandra a Kačku Brnkačku, takže já ráno středeční většinou začínám tím, že jako, a oni mluví často zároveň spolu, jo, takže já vždycky začnu tím, že pojedeme na výlet, to bude bezvadný. Já myslím, že bych radši zůstala doma. Ne, Kačko, pojedem. Ne, já bych chtěla být v klidu a něco si číst. Takže já už jsem probraný v tomhle směru jako dobře. A už jsi i rozmluven, a to je jenom z nějaký šetřících důvodů, nebo proč tam mluvíš dvě postavy? Je to úsporné, samozřejmě úsporné řešení. Ne, no protože... Jsi nejlepší. Vlastně, vidíš, nevím, asi to bylo zajímavé, že to bude jeden člověk, nebo já nevím. Vidíš, to mě nenapadlo, to se zeptám. je to taky v originále, to nevíme. Víš, že možná i ten originální člověk byl taky jenom jeden. Originální jsem já. A to je pravda, ano, a to je Martin Písařík. Za chvilinku se dostaneme pochopitelně do divadla hned. Krejmenovi. S hercem Martinem Písaříkem si budeme povídat teď o jeho horké novince, a to je představení Rejmen. Ty jsi už si říkal, že už jste doskoušeli, to znamená po premiéře máte. Ano. Byla úspěšná. Byla, hlavně jako jsem rád za tu celou práci, co tomu předcházela. Musím asi dodat, že ty překvapivě, pokud tedy jsem zmínila v předchozím vstupu, že se jedná o představení Rejmen, tak musíme dodat, že ty překvapivě nehraješ Rejmena, což to... vlastně by každý hned, když se na tebe člověk podívá, tak by si řekl, že jo. Jak to myslíš? Ne, je to pravda, že já vlastně většina mých rolí jsou takový, jako, že hraju buď jako retardovaný lidi, nebo hraju prostě teď dneska hrajem Sugar večer, takže hraju ženskou zase, jo, že vlastně nejsem vůbec jako hrdina, hrdinský typ, že bych hrál prince nebo něco takového. Vždycky hraju spíš takový ňoumy, anebo právě nějaký jako takovýhle zvláštní postavičky, což mě baví, protože to samozřejmě skýtá jako spoustu jako věcí k zábavě. Teď to teda schytal. No. Já jsem vždycky jako říkal, že vždycky hrajou tyhle ty typy postav. A teď, když už bych za ní konečně mohl dostat tálii, tak to bude Matouš, jo. ale to jako musím říct, že jsem byl za to rád, protože ten Charlie Babbitt, prostě to, co hrál vlastně Tom Cruise, můj kolega Tom Cruise, jistě, jo. Jistě. Tak přede mnou, jak by to zahřál prostě tu roli, tak to je prostě energická role, která to tam celou dobu táhne. Je to jako neuvěřitelné. Mě byla tam kamarádka na veřejný generace a říkala, v obdivu tě, jak ses naučil tolik textu a jak dokážeš být pořád naštvaný, jo. Jakože vlastně on má pořád nějaký jako tah. Pořád se ty peníze, pořád rozčiluje ten bratr. Je to tedy jenom, abychom divákům nebo našim posluchačům to představili, je to tedy divadelní hra podle toho filmu? Je to podle toho filmu, dokonce ta licence a scénáře přímo od té americké společnosti, která ten film produkovala, takže to je licencovaný divadelní text, který jsme teda hodně, ne že bychom upravili, ale přehazovali jsme, škrtali jsme ty scény, nějak významově jsme to předělávali, protože Adélka Stodolová jako režisérka v podstatě má docela jako svůj osobitý rukopis. Mm-hmm. My jsme nechtěli převyprávět ten příběh tak, jak ho vidíte ve filmu, protože to by stejně lidi srovnávali s tím filmem, což budou dělat stejně, ale jde o to, že to divadlo má úplně jiný výrazový prostředky. A Adélka to má, jako je původně choreografka, to znamená hodně je to pohybový, hodně vizuální, je tam hodně, se pracuje se světlem, i právě s technikou, že my nemáme přestavby, sami si přineseme stůl a jsme najednou okamžitě jinde. V jednu chvíli jsme v Las Vegas, jednu chvíli jsme v autě a je tam hodně i pohybu, tance, to znamená, že ten divák dostane jako úplně jiný věmy, který právě podtrhují ty emoce. A v tom to bylo teda jako náročné to zkoušení velmi, protože jedna věc je dát tam nějaký pohyb, dát tam nějakou choreografii a druhá věc je pro mě jako pro herce si tam dát tu logiku, aby mi to přišlo přirozený a aby mi to nepřekáželo.
Byl se Matouš Ruml někde podívat do jako inspiraci? Nebo studoval moje starší role. Ne, byl, my jsme měli ještě před Vánocema, než vůbec začalo celý zkoušení semináře nebo takové jako setkávání. Sezení. Jak s rodičema různých jako autistických dětí, tak i vlastně se staršíma lidma, kteří mají tu poruchu autistického spektra a hrajou třeba divadlo. Bylo velmi zajímavé se s nima setkat. Matouš pozoroval, jak se chová, jak mluví, dokonce si pár i jejich slovních obratů převzal pro sebe. Ale samozřejmě nehrajeme jednu diagnózu, to znamená, musel Matouš vytvořit svoji, stejně jako Dustin Hoffman. A musím říct, že to zkoušení bylo v něčem náročné, protože já jsem se těšil, že budu s Matoušem zkoušet, ale já ho vlastně během toho zkoušení furt neměl, protože jak on byl to? Ve svém světě. On vlastně jako to není dialog, jako že bych jako vlastně to je dialog, kdy ten druhej nereaguje, ale nebo reaguje na nějaký konkrétní podněty. A Matouš se tak hluboko dostával do té jako diagnózy, že vlastně jsem ho, když jsem na něj nějakým způsobem použil jiný slovo nebo něco, tak jsem ho fakt vyhodil z míry. A musel jsem na to velmi opatrně. A to bylo jako velmi vzácný a ta spolupráce v tomhle směru byla jako opravdu jako bratrská. To znamená, že i třeba, když jste šli potom na kávu o pauze, tak jste si nevyprávěli třeba o motorkách, ale pořád byl v tom ponořen? Někdy jo. Hlavně bylo těžký mu třeba někdy říct, jo. Co mluvám, jenom. Já musím pochopitelně vysvětlit jenom, co se v tuto chvíli stalo. K otázce se pochopitelně dostaneme, ale Martin Písařík přišel sem k nám do studia a chtěl si dát kousek bábovky a nám zrovna od 11 hodin do 11:30 zavřeli tady místní bufet a tak teď přišel právě Dalibor Gondík, moderátor ranního tady vysílání a přivezl nejen kousek bábovky, ale podle mě celou stěnu upéct a teď ji přinesl. Takže se vám omlouvám za takové malinké narušení, ale to prostě i k blízkým setkáním patří. Ale to je v podstatě trošku autistická záležitost. Já trvám na bábovce. Trval si, aby jsme ti splnili tvé přání, aby se ti prostě u nás líbilo. Posloucháte blízká setkání s Martinem Písařikem, který si teď dá bábovku, aby za chvilinku mohl zase mluvit. Chuť. S Martinem Písaříkem si stále povídáme, on teďko právě dojídá tu bábovku, takže doufám, že se nezakucká během tohoto vstupu. Ale stále jsme ještě u představení Rayman, které mělo právě nedávno premiéru v divadle na Fidlovačce. Ty už jsi se někdy předtím setkal s paní režisérkou Adélou Storolovou? Ne, já znám Adélku od útlých mladých let, ještě sama z dob amatérského divadla. Já jsem vyrůstal v divadle Radar a jí znám ještě z divadla Gong. A vlastně tak jsme se jako tak jako vídali, ale nespolupracovali jsme spolu nikdy. A já jsem pak viděl nějaký její inscenace na Kampě. Na Kampě, jasně. A vlastně se mi líbila ta obrazovost a teď jsem se těšil, protože já všechny ty role stejně, já mám rád pohyb, ty jsi mě tak jako uvedla, jakože jako i tanečník snad, nebo co jsi to tam no jako tak když plácla. Do toho muzikálu samozřejmě patří. Jo, takhle. A teď si říkal, že no, to je celé pohybové, vlastně tak předpokládám, jakože že no, je ten pohyb. Takže já jsem si říkal, konečně jako využiju to, co v každý roli, že jako mě nebaví sedět a mluvit, i když poslední dobou už si říkám, že chci vypravěče. Chci na začátku v tom křesle, aby se rozsvítila, řekl, povím vám svůj příběh, bylo to tak a tak, mladý to tam odtančí a odehraju a na konci zase já sklidím ten aplauz, řeknu, to byl můj příběh. To si myslím, že budeš muset ještě dlouho čekat, protože ty máš v sobě tolik energie, že tě nikdo neudrží, musel bych tě připoutat. To křesle by... A co kdybych se to s tím křeslem udělal třeba jako přemet, nebo víš, nebo něco, nebo... Tak pojďme k paní režisérce zpátky. No ale, promiňu, jasně, no. Tak to byly přesně ty nápady, co tak jako tam byly. Mě bavilo to zkoušení v tom směru, že Adélka má jako jasně, vidí ty obrazy. Potom my jako herci musíme tu logiku a i ty věty, protože ten text je pro ní trošku jako druhořadá věc, protože ona ten text řekne tím, jak ten obraz vypadá, co ten divák jako vidí. A my musíme ten text jako do té logiky jako zapojit a to byla takový jako zvláštní boj, ale v tom dobrým slova smyslu. A bavilo mě to zkoušení v tom, že vlastně žádný nápad nebyl jako hned jako schozený ze stolu. A ty sama víš, jak to zkoušení probíhá, když si řekneš, to je blbý, to radši neřeknu, oni by mě se smáli, jo, nebo ti řekne režisér, to je úplná blbost. Ale tady si člověk mohl dovolit říct, hele, a co kdyby tohle úplně tady prostě přiletěl hořící kůň a všichni, to je zajímavý, to by mohlo. No, asi ne, jo, ale popřemýšlíme o tom, jo. A všichni jsme to tvořili, to inscenace má asi 6 herců jenom. A bylo skvělý, že každý do toho něco přines.
sama víš, jak je někdy nepříjemný. Hele, co kdybys udělal tohle, jo? Když si ty herci tak jako šuškají a navzájem si dávají ty nápady. Ale tady to bylo takový jako veřejný, otevřený, nemuseli jsme si někde jako v divadelním klubu tajně říkat, co by bylo dobrý. A postupně se to jako klubalo. Musím teda říct, že vlastně jako to bylo hodně závislé na těch technických složkách, které přišly až poměrně pozdě, takže já byl dost nervózní, protože tam mám jako hrozně moc textu. Takže a já jsem ho potřeboval učit nejvyšší tím, že se to vojíždí. A to se nedělo. Neučíš se to předem. Takže já jsem jako se učil text, prostě, že jsem se ho učil, když jsem jezdil na besedy právě v Africe, tak jsem jel do Prostějova a celou cestu po dálnici jsem prostě se učil text, jo. Což... Jsi nikdy předtím nedělal. Což není úplně... Nebo že jsi neměl tu zkušenost takovou, no, že se to vždycky naučí člověk. Ale mě jako chci pracovat na té roli jako během té zkoušky a pak zase se třeba věnovat jiným věcem. Ale vlastně jsem se rozptýlil a celý ty dny pro mě byl Rain Man, což bylo dobře na jednu stranu, a na druhou stranu to bylo hrozně vyčerpávající. Kývnul se na nabídku hned? Zajímalo tě to jako téma, když jsi byl osloven? Jako... Hned a dokonce si trošku myslím, že jsem věděl o tom, že už se tam měl Rain Man dělat, jako už jsem to věděl dřív, nebo jako, že se tam měl dělat. Myslím, že tam byly ještě různý jako čachry s jiným obsazením. Mě vždycky totiž uklidňuje, když vím, kdo původně měl hrát Batmana, jo. Že to mě, jako, že pak si člověk nemá takový ten blbej pocit, že třeba nebyl oslovený jako první nebo tak. Ale vím, že tam byly různý jako nápady. A já už jsem tam furt tak chodil jak mlsnej kocour, říkám, hele, kdyby náhodou, jo, ten Rayman to by... A furt jsem tam, mám pocit, že jsem tomu šel trošku naproti, tak jako mile. A zajímají tě kritiky? Jako čteš si potom představení něco, nebo konkrétně třeba potom Raymanovi? Tady to mě zajímá, tady mě to určitě zajímá, ne jako kvůli mě, ale kvůli celému tomu jako tvaru, protože... Nemám pocit, že bychom něco zanedbali. Všichni jsme tomu dali maximum a jestli bude něco třeba špatně, tak je to jenom proto, že jsme se vydali jinou cestou, ale ne, že by se to nepovedlo, že bychom se na to vykašlali, anebo že bych se hádal s tím, že takhle je to správně. Každý to vnímá úplně jinak. Takže já jsem třeba za kritiku, moje rodiče byli na veřejný generálce a máma třeba měla velmi, no to je samozřejmě specifický. Trošku specifická kritika od rodičů, ale... Ale měla mamka třeba jako velmi jako přesné připomínky, které jsem třeba ještě sdělil rovnou Adelce, aby jsme si to neměnili sami, nebo ne, neměnili, ale to je spíš jenom o tom vědět. A za to jsem jako rád, protože to jsou věci, které někdy člověk může změnit, nemusí, ale stačí se třeba jenom uvědomit a už se to maličko jako změní. No a pak jsou samozřejmě takový ty, a to já moc jako nečtu, to jsou ty facebookový jako... To asi ne, ale takový ty divadelní kritik, jakože divadelní kritik se na to přijde podívat a to by mě docela jako pak zajímalo, ale vlastně nejdřív si to asi chci jako ohrát, abych byl jako v tom jistý, kdyby pak někdo jako něco napsal, jako, co by mě mohlo znejistit, tak aby už to se mnou nehlo. Já si myslím, že v tomto případě asi jedno, co kdo napíše, protože jsem se dívala do konce sezóny, je to krásně prodané, no, to je takže to je taková malá pozvánka taky na Fidlovačsku. Já tě tam protáhnu, jestli chci. Martin Písařík je mým hostem, děkuji za pozvání, za tlačenku. Další věc, kterou momentálně žije Martin Písařík, herec Martin Písařík, a zároveň jsem dlouho neřekla, vlastně si myslím, že jsi Martin Písařík herec, který žije hlavně tím, že dokončuje stále svůj dokument Po jedné stopě. A to je velkolepá věc, protože to není jen tak ledajaký dokumentární seriál, cyklus, kde by herec jezdil na motorce a bylo to tím zajímavé, ale je to velice dlouhý díl, to má 18, 19... Celkově, to bude 31 dílů. 31 dílů, ale v této takzvané sérii. 18. Jich je 18 a to je poměrně dost. To je bylo od začátku takhle dané, nebo jste jenom natočili hodně materiálu a pak vám to bylo líto vyhodit? Já jsem vůbec netušil, jaká to vlastně bude jako velká porce a kolik toho bude. Tušili jsme, že celá ta Afrika, že to projet jako nebude úplně zakrátko, ale mysleli jsme, že to bude 6 dílů a nějak se to jako, že z toho bude prostě 18 dílů a tím se to skončí. Nejenom už z těch prvních etap, protože vlastně režie ve střižně Jana Škopková z České televize, tak ona prostě, tam je i dobrý, že my si to sami jako neděláme, nestříháme, protože já mám nějaký emoce v tom Igor a tohle. A je dobrý, jako když se dělá muzika, dát to sestříhat někomu, kdo to nezná a kdo vlastně tam nebyl a kdo tomu dá ten jako odstup a hlavně ty informace, kde by byly dobrý co říct a tak. No a v tomhletom směru najednou Jana zjistila, že ten materiál je prostě poměrně bohatý a navyšovali jsme ty díly, pořád jsme prosili Českou televizi o nějaké navýšení a tohle. Tam je to samozřejmě závislý od toho vysílacího času, jestli ještě je a tak. Pak nás zastavil covid na 2 roky, takže jsme se vrátili vlastně do Nigérie po 2 letech, to bylo odvysíláno asi 13 dílů, no a teď mělo být 16 nebo 17 dílů, nakonec jich bude 18 od Nigérie až do Kapského města.
A Proč je pro mě jako zajímavý, že to vlastně ještě pak píšu ty voiceovery, protože Jana mi ze střižny pošle takový jako manuál, kde o čem by bylo dobrý jako mluvit, zjistí mi i nějaké informace z internetu a já to pak dávám do toho svýho jako jazyku, občas do veršů, aby to navazovalo na to, co říkáme v tom obraze, abych krásně to převedl na to, kam to navazuje a vlastně to celý jako zpracovávám tak, aby to bylo naše vyprávění. A co jste vlastně původně chtěli? Chtěli jste představit všechny ty jednotlivé státy, protože pro nás je ta Afrika taková, trošku nám to splývá. Člověk vidí Afriku, řekne si jasně, tam jsou nějaké kmeny, tam je hezká příroda, jsou tam asi zvířátka, ale vlastně je to pořád stejné. Aha. Ale vy jste asi přišli na to, že ne každý stát je úplně stejný. Ano, to je tak, já jsem to měl stejně, že jsem na začátku si říkal, nahoře někde nějaká Sahara, písek, uprostřed je to zelený nějaký jako zvířata, gorily, žirafy a dole je prostě Jihoafrická a tam je prostě Kapské město. Ten důvod byl právě ukázat ten průřez, vlastně všechny ty státy podél západního pobřeží, že každý stát je jiný, jak jako přírodou, jak se mění ta příroda, kulturou, vůbec systémem rodiny, náboženstvím, i tím, jak ty lidi žijou, jak moc v chudobě, někde se mají líp, někde hůř, někde nás přijímali, někde míň, styl oblíkání, je to jako absolutně jako rozdílný. A to jsme chtěli ukázat a zároveň, protože když si člověk najede na internet a vidí tam Sierra Leone nebo Liberie, tak první, co na něj vyjede, že tam je občanská válka, ale už si člověk nepřečte, že tam je datum 2002 toho článku třeba. To znamená i ukázat, že ty země jako už se taky vyvíjejí, že to může být trošku jinak. Zároveň velmi opatrně i poukázat na to, že ta budoucnost je taková jako nejistá. No. A v čem? No v tom, že vlastně se pořád nic moc nezměnilo v tom směru, že jako je vytěžovaná ta Afrika, že si tam jako sami v podstatě nevládnou v něčem a že tam pořád ten biznis z těch velkých jako zemí pořád probíhá. No. Cestu vám přerušil covid jednou obecně, že jste se tam vrátili po dlouhé době a jednou dokonce, když jsi se tam vrátil, tak ty jsi ho tam prodělával. Jo. To byla taková nešťastná příhoda, ale my jsme to měli celý během roku natočit, měli jsme to rozdělené na 3 etapy po 2 měsících. Po té druhé vždycky jsme na 2 měsíce odjeli, pak jsme někde nechali motorky, třeba v Gambii, pak jsme se za 3 měsíce vrátili, pokračovali jsme. Měli jsme takhle dodělat tu cestu a přišel covid, takže jsme tam nechali motorky. Řekli jsme, to jsme ještě nevěděli, že bude covid, takže jsme tam nechali motorky na nějakým dvorečku v Nigérii, říkali jsme, za 3 měsíce jsme zpátky. No prd, a bylo z toho 2 roky. A byly to 2 roky, v jakém stavu ty motorky takže byly? Takže ty motorky byly v šíleném stavu byla i ta paní, co se nám o ně starala, protože samozřejmě měla nějaký jakoby pro ně majetek, takže na ní tak různě útočili sousedi a musela je uplácet a musela si zaplatit ochranku, když šla nakoupit, aby jí to tam nerozebrali, nerozkradli. A bylo to velmi problematický. Takže tý se velmi ulevilo, když jsme tam po 2 letech přijeli a odvezli to z toho dvorečku, protože už mohla sušit prádlo na něčím jiným než na našich motorkách. Nějaký spojení, že jste ji ujišťovali třeba každý měsíc, nebojte se, my přijedeme. No, my jsme jí platili peníze jejímu synovi, který ale žil ve městě a ani jako korunu jí z toho nedal. Jo. Takže a to bylo velmi obdivuhodné, že ona 2 roky vlastně nedostala ani halíř. A starala se o to, zase prostě to je to slovo, tam je ten matriarchát, že když máma řekne, já se o to postarám, tak se o to postará, jo, to si asi jako fér. No a pak jsme se vrátili a pokračovali jsme a byly různý nemoci, kluci měli malárii jako kameraman s řidičem, já jsem pak měl covid. Na tom se očkuje, ne, když se tam jede nebo ne? No, na očkování je na všechno, na malárii ne, to se dají brát nějaký prášky jako preventivně, ale je to docela driák, takže to jsme nebrali. My jsme se s Igorem oblíkali, říkali jsme, kluci, nemějte jako krátký rukáv večer, jo, už prostě něco vás štípne, no a stalo se, takže jako, ale myslím si, že přes všechno, co jako jaký nebezpečí nebo jako nástrahy tam jsou, tak jsme to všichni, včetně pádů a nemocí, jako to, že jsme se vůbec vrátili, že jsme přivezli materiál, protože kameraman byl jenom jeden a to, co natočil, to je prostě, to vypadá jak celý štáb, jo, to je obdivuhodný. Ten si fakt zamakal, nebo byly 3 na ty různé etapy, ale takže to, že vůbec jsme to přivezli, že se to natočilo, že jsme zpátky ve zdraví, včetně i naší techniky, tak to je veliký zázrak. Veliký zázrak a já říkám hands up. Skupina Otavan nám teď zaspívá. Tak mám tady jednoho takového nezbedného hosta dnes, který se jmenuje herec Martin Písařík a v momentě, kdy máme začít mluvit, tak si dá do úst bábovku. A já to nevěděl, no, že už to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, protože já se budu ptát dlouho. Ne, vůbec otázku. Ne. Ještě jsme stále v Africe, jestli ti to nevadí, protože já jsem někde při přípravě vyčetla, že si řekl, že na tebe silně zapůsobila komunikace s předky. Co jsi tím myslel? To je ten jako animismus nebo vůbec i voodoo kultura a všechny tyhle ty
tyhle to jejich náboženství, kdy oni aktivně komunikují s předky, buď ve formě masek, že v rámci rituálního tance se ta maska převtělí do nějakého předka, s kterým člověk chce mluvit, a on mu pak může položit nějakou otázku nebo něco. Co se mi na tom líbilo, že to je velmi jako nekompromisní v tom, že si někdo třeba chce vyvolat svoji babičku nebo něco, ale babička je na něj naštvaná, takže často se stane, že ta maska prostě zbije toho člověka. Cože? No, protože my furt máme takový to, jo, stýská se ti, jo, měla ano. jsem tě ráda, a máme to tak na takovém obláčku, ale někdy to může být jinak, že vlastně zapomínáme na ty příkoří, co jsme jim třeba provedli. Takže jsme byli svědky, že prostě maska najednou vzala pásek a začala tlout dospělýho chlapa, protože prostě tenkrát něco proved svý babičce nebo dědečkovi nebo s kým to mluvil. A to by přišlo jako fér. No a pak je to v něčem dobrý v tom, že já často myslím na svoji babičku, mm-hmm. a je to i v tom, že vlastně v tom našem pojetí, hlavně v tom křesťanském, který tady jako nejvíc máme, je to, že jdou lidi někam do nebe a až já zemřu, tak se s ním setkám, ale já vlastně nechci čekat, až zemřu, já s ním potřebuji mluvit teď. A v tom mi přijde jako dobrý tohleto, že vlastně v té Africe jdou někam do lesa a mají tam nějaký strom a s ním si jdou popovídat, a je to spíš pro ty lidi, co tady zůstali, že vlastně my potřebujeme ty lidi, o který jsme přišli. A my máme možnost díky tomu, jako tomu jejich náboženství si s nima popovídat, což mi přišlo hrozně fajn. A oni jsou tam veliké rodiny a mají takové to rodinné cítění, to tam asi na tebe taky dýchlo hodně. No určitě, určitě. Funguje tam hierarchie, samozřejmě pro nás někdy jako sporná, jako v těch pravidlech by to tady asi nefungovalo tolik, nebo nebylo by to jako pro nás spravedlivý, ale tam přesto nejede vlak a tam to funguje, jakože nejstarší syn má vždycky největší jako pravomoc, i kdyby měl třeba starší jako sestru a tak, ale je to i logický, protože těch dětí mají tolik, že nějaký pravidla prostě udělat musí. My když máme jedno, dvě dítě, no tak se nějak domluvíme, že? A navíc se odstěhujeme a pak jednou za čas, když jsme trošku zodpovědní, tak se vidíme svý rodiče nebo prarodiče, když to tam žijou všichni pohromadě. A vlastně v něčem je to krásný, protože tady u nás, a myslím si, že by bylo dobrý ten kult té rodiny jako trošku vrátit. A trošku víc. No, protože v tom je nějaká i síla. Protože pak nebudem tak rozhádaný mezi sebou, myslím si, že navíc budeme mít kam se vrátit, protože marná sláva, ať se stane, co se stane v životě, tak stejně pak člověk volá jako mamince. Jasně. Je jasné, že těch zážitků máš opravdu velikánské množství a že tě to určitě obohatilo, všechno ti mnoho ti to dalo. Ale co ti to vzalo? Teď přece herec nemůže jen tak si odjíždět každé dva měsíce, třeba čtyřikrát do roka. To není úplně jednoduché. O co všechno si přišel? O hodně. Ne, jako v první řadě musím poděkovat divadlům, v kterých jsem, že mi vyšli vstříc a počkali na mě, nebo mě jako, někde mám alternaci, třeba ode mě divadle v Karlíně, tak děkuju alternacím, že to za mě odtáhli. Divadlo Ungelt a divadlo na Fidlovačce se mi velmi vyšli vstříc v tom, že na mě počkali s některýma inscenacema, což nemuseli, a bylo to samozřejmě těžký i pro pak následný prodej těch inscenací. A pak samozřejmě dva měsíce, každá etapa, to je dlouhý čas, takže pak mi volali jako televize, že mě chtějí třeba do nějakého seriálu, kde už jsem dlouho nebyl. A já říkám, jo, určitě rád, že jo, kdy to je, no červenec, no to já jsem dva měsíce v Africe, tak naschledanou, pane písařík. Takže mně se stalo to, že jsem sice jako cestoval, vytvářel jsem dokument, cestopis, ale měl jsem pocit, že jako přestávám být herec, jo. A bál jsem se, abych jako zůstal hercem. Proto si udržoval jsem si proto to divadlo, to mě drží tak jako na zemi. No a teď, když jsme zpátky, tak už se zase budu snažit jako bejt trošku tady k dispozici. No. Já to si myslím, že je dobré, že jsi přišel k nám, protože jo. My jsme hodně poslechový pořad a hodně nás lidé poslouchají, hlavně producenti, takže ano. Teď už budou vědět, že jim prostě neodjedeš. Ale v říjnu mám volno. Že nebudeš prostě chudý, ale na zážitky bohatý. S hercem Martinem Písaříkem si povídáme o všem možném, ale stále jsme se jaksi zasekli na té babovce a na tom dokumentu, který si točil a stále točíš. A právě jsme se těsně před tímto vstupem dostali k tomu, že si vlastně na tom finančně nebyl úplně dobře, protože to každého napadne. Logicky, že když si takhle odjedeš, tak musíš mít buď předvyděláno, aby si tady zabezpečili svou rodinu a podobně, anebo na tom hodně vydělal, protože to práce byla. Ale je to takové charitativní. My jsme tak netušili, co všechno, jako to, když člověk dělá ten rozpočet, že jo, tak samozřejmě si říká, to je dobrý, tak za to natočíme šestkrát, ale najednou prostě začínají tam jako ty finance políkat věci, jako jsou třeba víza, jedno vízum stojí, já nevím, 4 000 korun, byli jsme tam 4 a na druhý etapě jsme projeli 11 zemí. No a už to jako nalítá. Očkování, všechno, pak letenky, pak tím, že jsme museli přidat jednu etapu,
A ono to tak naskákalo a do toho jsem vlastně jako přicházel o svoji práci tady. Takže v tomhletom směru to bylo jako náročný, ale... Nedělej za sebe chudáka, nelituji toho, právě, přesně tak. Vůbec. Ale pojďme si říct, vy o tom hodně rádi vyprávíte a dobře, tak pojďme říct, kde vás můžou diváci si poslechnout víc, nějakých víc historek. Kromě toho, že vlastně běží každou středu premiérový díl na ČT2 ve 21:30, což je dneska, takže dneska budeme ještě v Kongu. Ano, dneska jsme, snad se nám podaří dostat se z Konga, to ani nevím, jestli je dneska. A takže dneska na vás zvu do Konga a jezdíme s Igorem po besedách po celé České republice vyprávět právě o té Africe i tak nějak jako šířej, než je vidět v cestopisu a tak nějak osobněji. Tak nejbližší termín. A nejbližší termín je ve čtvrtek v Uherském Hradišti, v pátek jsme ve Znojmě a v neděli v Praze, dobili jsme moje domovské divadlo na Fidlovačce, takže v neděli vás všechny zvu na Fidlovačku a v pondělí do Náchoda. A tak to bychom měli po jedné stopě. Uf. Ale já jsem si říkala, že ty jsi takový profesionální, jaksi bedekrový člověk, protože ty ještě k tomu natáčíš několik let, jezdíš vlastně po Evropě. Ano. A tam už teda snad trošku za peníze. Tam je hlavně příjemný to, že jako já jsem si ten bedekr pak jako ještě víc oblíbil než předtím právě po té Africe, kde jako spíme ve stanech, tohle nevíme, kam dojedem, jak to bude, všechno si organizujeme sami, je to jako dřina. A najednou jsem si uvědomil, jak je zlatý ten bedekr v tom, že mě někdo někam odveze. Tam mám režiséra, mám scénář, mám k tomu jako ten tým. Jo. Máš kde bydlet. Mám kde bydlet. Samozřejmě, ale je to projekt, který mám moc rád. Ale je náročný v tom, že máme na každý díl opravdu málo času. Takže jako všichni to vypadá, vy si tam užíváte, že jo? Tak my jíme to jídlo v té michelinské restauraci, který je studený, protože kameraman ho předtím musel natočit pěkně, že jo. Pak přijdeme do nějakého muzea jako umění, kde je prostě Goya, Velázquez, tohle, a my já nemám čas, tam máme za 15 minut to musíme natočit, jo. Takže to, že by si to člověk užíval, od rána do večera točíme, je to jako v tomhle náročný, ale co já mám na tom rád, zaprý, že to je, že dělám jenom jednu práci těch pár dní. Nemůžu přebíhat zleva doprava. Věnuju se a soustředím na jednu práci. Navíc teď to děláme s Ivankou Jerešovou, bezvadná kolegyně. Všimla jsem si, že ty se tam jako... celou dobu ty tam jo, seš. Střídal ty, střídáš ty partnerky. No, na každou sérii nějaký podstatě, konkurs, já nevím, že bych se přihlásila. V podstatě střídám, ono mě to pak, víš co, tak jako už dobrý to bylo, potřebuji novou inspiraci, víš co. No. Ne, ale s Ivankou je to teď jako úplně zlatý, to je jako bezvadná. A kde se ti líbilo nejvíc, kam by se pozval naše posluchače? Já jsem si teda obecně myslel, že si budu pamatovat všechny ty věci, mně se to slilo do takového balíčku. Samozřejmě mě obrovsky bavila Itálie a teď mám moc dobrý pocit z Chorvatska, z Istrie hlavně, což jako je ten už jako se blízko Slovinska a to je prostě, tam by bylo jako nejlíp. To je krásný, to vnitrozemí Chorvatska jsem vůbec neznal a to je teda moc pěkný. A teď budeme točit Španělsko. Takže já už jedu jako aplikace a učím se, že jo, mi bolí grafo es azul a donde está la zapateria a tyhle ty jako... Co to je? No, moje tuška je modrá a kde je tady obuvnictví? Výborně, to se takový ty důležitý věci. Tak tohle já už jako umím. No a takže na podzim bude jako další série bedekru ze Španělska. No, tak to asi tě určitě pozvu, protože si budeš něco aspoň pamatovat, aspoň ten rok z toho Španělska určitě. S hercem Martinem Písaříkem jsem se pochopitelně chtěla dostat jak k muzikálu, tak k tvé rodině, protože nemůžeme opomenout, už jsme několikrát zmínili, máš dva chlapce. Nechtěl bys ještě sestřičku? Jo, to no. Ne tak, ty, teda myslím, jako ty tvoje děti. Jako zdravotní, takže už bych potřeboval. Ne, ale já myslím, že takhle, přítelkyně Míša, já myslím, že jako mít doma tři písaříky, když mě do toho započítala, že jako jí bohatě stačí, jo. Že riskovat, že to další dítě bude zase kluk. To si myslím, že už by to asi nedala. Navíc si to tak hezky, jako jí to vyšlo, jak jsou kluci 3 roky od sebe, ona je mladoučká, takže vlastně jako teď už začínají být samostatný, takže ona má jako... Kolik jim je, jak jsou teď na tom? 8 a 5 a teď jsou, oni jsou letní, takže jim bude 9 a 6. Takže, ty jsi taky letní. Já jsem taky, no, já jsem Ráček, no, taky jeden, Mára je Ráček a Pátě je Lev, no, takže my jsme všichni takhle v létě. Ty to máš výhodný, protože máš 1. července narozeniny, to znamená, že i když bylo špatné vysvědčení, tak oslava byla. Jo, to je pravda, no. A hlavně mi nikdo negratuloval, já už jsem takovej, jako že víš, že nebo na představení, že pak ti gratulujou, přiděkovat, já to nesnáším, takže já měl klid, že se mi nikdo nevšímá.
No a zmínili jsme na začátku skauta, kluci už jsou ve skautu, nebo je to ještě dneska vůbec ta organizace? Je. Já jsem chodil vlastně do Hoši od Bobří řeky, Pražská dvojka, přímo k panu Foglarovi, ke Střábovi, takže já jsem zažil tu tvrdou školu prostě té přírody a hlavně toho jako fair play a toho chlapského přátelství a těhle věcí, což mi jako hodně do života dalo. To dál funguje, samozřejmě rád bych tam kluky nějakým způsobem k tomu vedl, minimálně proto dělám to, že mám takovou trampskou chatičku v lese bez pozemku, bez plotu, prostě, takže ty kluci tam vyběhnou ven, sbírají dříví, mravence, prostě co to, umějí se prostě zabavit sami a to je to, jakože to není oplocený pozemek, ale že opravdu jsou v té přírodě a rád bych je někam ještě dal, ale samozřejmě, jak mám málo času, tak veškerou distribuci kroužků zařizuje Míša. No a čím se zabývají? Jaké kroužky navštěvují? No tak Páťa toho baví hrozně jako fotbal a demu kope levou. Z toho má můj děda, jako jeho praděda, velikou radost. A akorát já se jenom bojím, že nebude mít na to tu psychiku. On je takový cítě a dobráček jako já. A myslím si, že jako tam budou potřeba trochu lokty a to on rozhodně nedokáže stejně jako já. Spíš větší takovouhle drsnou náturu má Mára, ten mladší. To je ostraváček po Míše. A to, no, včera zrovna jako šel ze školky s kamarádem, že budou k němu domů, jo, tak ho našli u vrátek. Takže s tím to bude trošku problematičtější. Ale oba jsou to jako šašci, jako po mně a myslím si, že jako se neztratí. A když ty hraješ na kytaru a samozřejmě jsi muzikálový herec, zpěvák, jak jsem říkala, tak spolu hrajete? Jo, oni třískají do těch nástrojů stejně jako já, ale mě tohle řekl můj kamarád Omar Kawaj, s kterým jsem měl vlastně kapelu, kytarista, který mu říkal, hele, já mám ty kluky, já jim budu hrát na kytaru, aby z nich byli muzikanti. A on se na mě tak podíval a říkal, jestli chceš, aby byli muzikanti, tak jim nehraj na kytaru. Takže jako názor těch zkušených muzikantů je jasný. No a tak co spolu nejraději děláte, když už jste spolu, protože jak jsi říkal, času máš málo. No, je pravda, že jak jsme teď mluvili o všech těch jako zájmech, tak já do toho diáře už musím jako opravdu vědomně do toho diáře tu rodinu prostě zaznamenat. Už to není tak, že je to samozřejmost. Musím bojovat o ten čas pro tu rodinu. A nejradši s nima jedu někam na výlet, zrovna třeba na tu chatu. A teď už začíná být hezky, tak já se těším, že ji jako odzimujem. Tu chatičku odplesnivíme a že tam budeme spolu jezdit a vlastně budeme dělat spolu prostě to, co nám je milý. No. A těšíš se, že třeba vezmeš jednu do té Afriky, do nějakých těch národních parků? Je to pravda, že už byli tak ode mnou jako naočkovaný, že vlastně Páťa, když měli nakreslit mapu světa, celou planetu, tak tam nakreslil moře a jenom Afriku. Jo. Protože věděl, že celý svět je Afrika, protože tam je tatínek. Ale určitě bych je tam rád vzal. Třeba Namíbie nebo Botswana. Já jsem si všimla na tvém Instagramu, že jednou jste s kolegou Romanem Tomešem hlídali, oni mají taky dva kluky, myslím. Jo. To bylo velmi zajímavé, že jste byli bez maminek tedy. No, takže to děláme pravidelně, to je, tak to myslím, něco že jako s tebou mě zná, ano, myslím, že to spousta chlapů zná. Je to samozřejmě, ono to strašně funguje. Ty děti najednou nepotřebují se mejt. Já vždycky přivezu zpátky celou tašku čistého oblečení, že? Ono to nejde jako na pořád. Ale jednou za čas, když najednou je úplně jiný režim, jiný systém, my máme vždycky sebou co pít, takže to funguje. Tak to je krásný, Martina. Děti nás uspějí. Spívají nějaké ukolébovky a tak. Není potřeba možná. Martina, ti moc děkuju, že jsi přišel. Já samozřejmě děkuju za pozvání. Bábovku si můžeš vzít sebou. Ne, to já vám tady nechám pro další hosty. Tak možná si Jitka Asterová určitě dá. Děkuju, že jsi přišel a přejeme ti hodně úspěchů. Moc děkuju za pozvání. Mým hostem byl herec Martin Písařík a zítra se můžete těšit na meteoroložku Dagmar Jandovou. Tereska Kostková si s ní bude povídat v Radiokafé Vinohradská 12. Je to kvízová dáma, lovkyně, jistě ji všichni znáte. Já vám přeji krásný zbytek dne, pokud možno s dvojkou. Mějte se krásně, nashledanou. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.